Moje jméno je Dita Horochovská. Tak já se jmenuji Zdeněk. Jmenuji se Daniela. Jmenuji se Michaela. A jsem předsedkyní spolku Silou hlasu. Teď pracuji vlastně v organizaci, která nabízí služby pro nevidomé. Pracuji jako vedoucí redakce časopisů pro nevidomé. Pracuji ještě jako fakturantka. Jak vypadá váš běžný den? Tak můj běžný den vypadá vlastně tak, že jsem závislá na pomoci druhé osoby opravdu 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, takže cokoliv potřebuji nebo chci udělat, tak musím poprosit asistenta nebo rodinu, aby mi udělali. Jak běžně používáte spotřebiče ve své domácnosti? Vlastně většinu spotřebičů, které mám doma, tak jsou běžně ovladatelné tlačítky, anebo v případě, že tam je nějaký displej, tak to nechávám spíš na manželovi nebo na synovi. Jaká omezení cítíte při používání spotřebičů bez Home Connectu? Nejistota taková bezmoc, jakože... Říkám, že jakmile je to spotřebič plně dotykový a nemá nějakou další nástavbu, jako třeba právě mobilní aplikaci, tak je zcela nahraný a nemůže takový spotřebič používat. No, že právě potřebuji někoho žádat, aby mi teda pomohl, a když nejsou doma a potřebuju něco udělat, takže mi to trvá hrozně dlouho a nejsem si vždycky jistá, jestli se mi podařilo tu troubu, jestli mám tam správnou teplotu, nebo jestli si pamatuju ten program správně. Tak je to vlastně o tom, že člověk není tak samostatný, musí opravdu věnovat ten čas tomu, třeba když si odskočí do koupelny, tak nemůže si počkat, až ta káva se připraví. Člověk si nemohl moc vybírat, takže prostě používal jsem klasický espresso, že jsem si nechal udělat a tam nastávaly komplikace, prostě chtěl jste si udělat kávu a najednou se nic nedělo. Takže člověk prostě potřeboval vyřešit, co je za problém, ale teď se hned nevědělo, jestli došla káva nebo došla voda, takže člověk to musel všechno projít, zjistit a podle toho se pak přizpůsobit. Zrovna u trouby se mi to stává dost často, protože máme takovou kombinovanou troubu, kde je i nějaký dotykový displej a tam se dá právě nastavit základní teplota, ale je tam potom víc možností, které já už nenastavím, a když to někdo přenastaví, tak o tom nevím. Jaké byly vaše první dojmy z aplikace Home Connect? Takže taková ta, jako, že já to budu mít ve svých rukou a já to budu určovat. Tak díky technologiím vlastně to je jediný způsob, jak já můžu být samostatná. No, v prvním momentě jsem si říkala, jako prostě proč strkat telefon, nebo prostě využívat telefon k tady těmhle věcem. Ale když jsem se nad tím zamyslela, tak jsem přišla na to, že to člověku opravdu pomůže a hodně usnadní. No, já jsem byl rád, že konečně budu moct si přesně vybrat, jakou kávu si dám, že manželce udělám kávu, že když přijdou kamarádi nebo tak, že prostě nebudu potřebovat k tomu někoho jiného. Ale hlavně jsme se spíš chtěla dozvědět, co všecko díky jejich technologiím můžeme to ovládat, a spíš jsem se chtěla soustředit na to, co všechno bychom využili v té domácnosti. A pak samozřejmě se mi líbily taková ta druhotná věc, že když se stane nějaký error nebo prostě něco, ten spotřebič chce nějakou zpětnou vazbu ode mě, třeba že došla voda nebo cokoliv jiného, takže konečně nebudu muset volat, prosím tě, co je tam napsáno, já vůbec netuším, co se děje, nebo nemusím zkoušet všechny ty varianty, co by se tak asi mohlo stát, že prostě, když je to plně přístupná aplikace, takže tohle všecko budu taky vědět. Jsem byla zvědavá hlavně. A chtěla jsem si to vyzkoušet, jestli ta přístupnost bude opravdu dobrá. Co pro vás znamená přístupná aplikace? Aby ta aplikace byla přístupná, tak právě musí fungovat, musí mít víc vstříc tomu ovládání, který já používám. Může být aplikace řešena tak, že je tam nakreslený krásně ovládací prvek, jako třeba kolečko, a vy prstem najdete přesně to místo, které chcete, a tím to nastavíte. Ale já, protože používám telefon speciálními jakoby pohyby, nebo prostě gesty se správně říká, speciální gesty, takže já jakoby švihám doprava prstem a jdu vlastně prvek po prvku, ale když je to špatně udělané, tak on mi třeba řekne ovládací tlačítko a tím to skončí. To, když je aplikace přístupná, pro mě znamená to, že vlastně nemusím se dlouho trápit s nějakým zprovozněním
Vím, že když vlastně já třeba hlasově otevřu aplikaci, hnedka funguje, je vlastně jakoby rychlá a nemusím se s tím trápit, tak to je pro mě ta hlavní přístupnost. Jaká jsou pro vás největší pozitiva aplikace Home Connect? No, že to se mnou mluví česky, což já mám velký problém s tím. Tak první, co se mi hrozně líbí, je, že je to jedna aplikace, která vám ale ovládá vícero spotřebičů. Takže to mi tak jakoby se líbí, že mám jednu aplikaci a pod ní můžu ovládat pračku, kávovar nebo další jiné spotřebiče, sušičku a tak dále. Výhody vidím ve velmi intuitivním používání. Je to velice jako rychle, není potřeba se s tím příliš dlouho učit a myslím si, že to vlastně funguje. Tak je pro mě velmi příjemné to, že můžu využít celou tu škálu těch možností, které ten spotřebič umí. A navíc mám i přehled o tom, v jakém je ten spotřebič stavu, protože tohle všechno bez té přístupné aplikace nebo u spotřebičů, které tu aplikaci nemají a mají nějaké displeje, tak nefunguje. Je to jednoduché opravdu šviháním a jak jsem si teďka zkoušela právě pračku, tak se mi moc líbilo, že jsem točila kolečkem nastavovacím a na tom telefonu se to vlastně měnilo samo, ten program, a říkal mi to, takže jsem nepotřebovala švihat, že jako, a měla jsem to pod kontrolou. Mně se hrozně líbí, že když si vybírám třeba jakou kávu si dám, tak jako takovou přidanou hodnotou je nejen, že mi řekne třeba Café Au Lait, ale že mi řekne, že je to káva, která se pije ve Francii a že ho tam pijí nejčastěji k snídani. Takové ty jakoby zajímavosti k té kávě. A výhoda té aplikace je samozřejmě i v tom, že si člověk může ověřit, jestli je ten spotřebič vypnutý nebo zapnutý. Ta práce je potom určitě bezpečnější. Když je ta aplikace a je funkční a tady je celá ozvučená, je pro mě přístupná, takže nepotřebuju další osobu a udělám si to opravdu celé sama.